jsme dopadli, Matěj, co? To víš, Evžen, ten zblbne každou holku. Já se divím, že mu to žerou. Tak se napijem, co říkáš? Já pít nebudu. Nekecej, napiješ se a všechny holky ti můžou být ukradený. To víš, mě to tady nebaví, já bych nejradši odešel do města. Je to tam lepší, větší zábava, víc holek. To je úplná blbost, to ti někdo nakoukal, já bych do města nešel.